Volejbalistky Austinu Vsetín hostili v utkáních 19. a 20. kola druhé ligy B tým Univerzity Palackého Olomouc. Domácí hráčky v červených dresech v prvním zápase potvrdili roli favoritek. Nad nejslabším celkem soutěže měli od prvních míčů převahu a porazili jej hladce 3-0 po setech 25-17, 25-14 a 25-21. Také první set tohoto druhého zápasu patřil vsetínským volejbalistkám. Získali jej v poměru 25-13. Snadné vedení domácí asi ukolébalo a olomoucké Bčko, jehož základ tvoří extraligové juniorky Šternberka, v dalších dvou sadách otočilo stav utkání. Po třech setech tak Vsetín prohrával 1-2. Ve čtvrtém setu naštěstí našli hráčky Austinu ztracené tempo. Hned v úvodu si vytvořili výrazný náskok, který udrželi až do konce sady. Smeč Veličkové a out hostů upravili jeho skóre na 25-15. O výsledku zápasu tak rozhodla pátá zkrácená sada. Zpočátku byla vyrovnaná. Od stavu 5-5 však Austin i díky dobrým blokům a přesnému zakončení začal mít navrch. Postupně si vybojoval pětibodové vedení a tiebreak nakonec vyhrál 15-10. Celé utkání pak 3-2. V tabulce druhé ligy je Austin Vsetín na pátém místě a příští kolo hraje pocítí brněnského Juliánova, který je osmý.